Je po 8 hodině, jste na frekvenci 1, přejeme hezké ráno. Společně s námi už David Prachař a Zuzana Dvořáková. Šťastná, dobrý den. Dobré ráno. Dobré ráno. Krásné ráno. První pár, který v sobotu opustil letošní ročník Stardance. Byl to víkend plný emocí. Jubilejní stý přenos taky. Ano. Vy jste o tom překvapení věděli, to jsem se chtěla zeptat. O tom překvapení Romana Vojtka, jak vylezl z toho dortu. To jsme věděli. To jste věděli, protože my jsme byli na jedné zkušebně a vezli tam páni dort a ta zkušebna měla tak úzký dveře, že ten dort neprošel. Takže hledali nějakou jinou zkušebnu, kam by to mohli umístit, aby to mohli naskoušet ten tanec. My jsme i v rozvrhu hodin viděli, že mají tréninky a potom na všech vlastně projížděčkách a na generálce jsme všechno viděli. A hráli jste překvapený aspoň, je, to jsem nečekal. My jsme tou dobou mysleli na svůj tanec a už jsme to tak nevnímali. Roman Vojtek, co by první vítěz stál? Stardance. No, vy jste se, Davide, tenkrát asi díval, ale Zuzko, vy, viděla jste tenkrát ten první ročník? Já jsem viděla určitě a musím říct, že i doteď jako Roman předvedl úplně skvělý výkon, jako klobouk dolů. Čas na rychlé otázky dneska pro Davida a Zuzku. Nejdelší trénink před Stardance? Asi 2 hodiny. To víc ještě. Ještě jsme tam byli jednou díl, si myslím. Tak 3. Asi tak 3. Kolik kilo jste během tréninku schodili? Zuzana ani deko, já asi, no, možná něco jo, ale já jsem předtím jezdil na kole, takže pro mě to ani fyzicky tak náročný bylo, jako je to náročný na klouby a na kosti a na toto, ano, ale na hubnutí to není. Takže spíš kolik kloubů jste ztratil, jako no, se, tak otázka kole, na místě. Kole, kolení kloub, se trošku vím, co je meniskus, už jsem se to dozvěděl, takže to asi jo. Takže zobete nějaký pilulky teďka? Ne. To je nejlepší odpočinek na to, no, nepřetěžovat to kolem, že při každém a při standardech se dost přináší váha právě na kolena, takže to dost pak trpějí. Kolik hodin jste natrénovali, víte to? My jsme trénovali každý den, co jsme byli v Praze oba dva, tak jsme trénovali a trénovali jsme okolo hodiny a půl až 2 a opravdu jsme trénovali třeba 5x týdně, někdy i 6x, jo? Někdy jsme byli i třeba po Davida představení, třeba v noci trénovat. Fakt? Ano. Běžně jsme chodili od 8 ráno, protože jsme třeba už od 10 měli nějaké pracovní závazky. Takže musím říct, že v tomhle jsme byli asi takový jako nejvytrvalejší pár, že jsme opravdu chodili i v tyto časy. Kdo po vyřazení nejvíc plakal? Jako z nás dvou? Klidně. Mě, tak měli jste tam rodiny, že jo? Měli jste tam kamarády? Já se přiznám, já jsem plakala, ale neplakala jsem jako... Ani tak jako z toho, že by mě to mrzelo. Ono spíš potom je strašně hezký, jak všichni za váma chodí a vlastně vás chválej a všichni jsou takový z toho smutný, tak jste smutná taky z toho, takže mě to mrzelo, že už vlastně nepůjdem na ten trénink, že nepředvedem ty tance, které jsme si natrénovali dopředu, na který třeba už jsou i hotový kostýmy. A tak mě to mrzelo, protože to byla moje první účast ve Stardance a vlastně jsem si nezažila, jaký to je postoupit, tak z toho mě to mrzelo, že to vlastně všechno končí. Ale máš velkou šanci Stardance vyhrát. Teď jsi byla 10., to znamená, ubereš 0 a jsi první, to prostě přijde. Jo? A já se budu dívat na televizi a budu A děti, Davide? No děti moje sladký. Ty jedny jsou teda v Chorvatsku, dvě dcery, jedna je na Islandu, takže děti jsou rozutečený, zbyl nám doma jenom Franta. A František byl, protože František to miluje, jakože on potom umí imitovat pana chlopčíka, tak mě ho jako předvádí jako, a chválí mě a říká mi, Davide, bylo to dobré, ale ty klouby, ty kopky, to nebyly kopky. Jo, takže to mě krmí každý den, teď už to doufám skončí. Takže pro mě Stardance ještě furt neskončilo, já to mám doma. Je něco, po čem se vám už teď stýská? Mně se asi stýská po té partě, protože jak tomu tak je, všichni, co prošli Stardance, to říkají, že se tam vytvoří neskutečná atmosféra uvnitř a celá ta parta funguje jako rodina. Všichni si všechno přejí, všichni se podporují a chválí a to mi strašně bude chybět. No my, protože už děláme relativně dlouho rozhovory s těmi, co absolvují Stardance, tak víme většinou, co se na tuhle otázku odpovídá, ale po čem se vám rozhodně stýskat nebude. Mně se nebude stýskat určitě po hodnocení porod. No, vlastně to mě taky ne. To jsme tady neměli ještě. O tom se mi taky nebude asi stýskat, to je pravda. A co bodíčka?
Bodíčka, co jsem měl naštěvit. Jo, tak na ty jsem si zvykal. A právě já myslím, že tyhle věci jsou taky důležitý, protože si člověk pak víc váží žen. Já jsem jednou hrál ženu v jednom představení, měl jsem takový likrový punčocháče, sukínku, paruku a také. A hodinu a půl předtím jsem se šlechtil, než jsem šel na jeviště a pochopil jsem, že a hlídal jsem se, když jsem seděl, abych měl nohy u sebe, aby sukínka, aby nic nebylo. Takže jsem vlastně, a měl jsem to bodíčko, jo, takže když jsem šel na malou, tak to byla vlastně, to bylo něco strašného. To byla velká, spíš jako to byla velká. Takže z tohohle důvodu obdivuju ženy, že to vůbec vydrží. A to bodíčko, to je ze začátku, když člověk klekne, ale pak už se na to zvykne. Já mám pocit, jestli to byl Jakub Wagner, jestli si to pamatuju dobře, tak toho jsme se ptali, on říkal, boty spálím, hned je spálím. No, boty na standard ty jdou, jsou v pohodě, ale ty na tu latinu mají ten kramflíček, ty jsou trošku takový nevyspytatelný, tam se necítím úplně nejlíp, to je pravda. Zuzka tady zmínila tu porotu. Musím teda říct, že co jsme tak pročítali ty diskuze na internetu, že fanoušci úplně nesouhlasili s tím rozhodnutím té poroty. Já si myslím, že jakoby ta porota samozřejmě dává nějaký známky, s tím souhlasím, to je naprosto v pořádku. Ale já jsem třeba po prvním přenose, protože i pro mě to byla premiéra ve Stardance, prostě čekala, že jako trošku Davida jako namotivujou a třeba nám i vyčtou jakoby a řeknou, co máme zlepšit. A prostě nečekala jsem jako tak tvrdou kritiku. Samotnou mě to překvapilo, jak v tu chvíli mě to dostalo, protože jsem zvyklá, že někdo hodnotí moje tancování celý život, jsem zvyklá prohrávat. Ale bylo mi to líto kvůli Davidovi, protože opravdu dělal, co mohl. Snažil se. Nikdy prostě nevypustil, nebo řekná, to je jedno. Opravdu prostě jsme dělali všechno, co, a nejenom my, ale i ostatní páry. Trávíme tam nespočet hodin a prostě i v tu chvíli mě to prostě mrzelo. Takže proto tahle odpověď, že mě to nebude chybět, ale samozřejmě já jsem ráda za kritiku, ale mrze mě to vůči Davidovi. Dnes přesně za 2 měsíce budou Vánoce. Tak pojďme trošku odbočit teďka od Stardance, jenom připomínám David Prachař a Zuzana Dvořáková. Šťastná jsou tu s námi, dárky už máte nakoupené, co? Vůbec. Ne. Ne, já mám jedno takové představení, jmenuje se Trenér a tam pouštím koledy, jo. Tak když to hraju třeba v červnu, když to hraju v červnu a pustím koledy, tak ty lidi úplně vyděšeně najednou se probudějí z letargie v červnu a uvědomějí si, že za půl roku jsou Vánoce, jo. A taky se ptám v tom představení, jestli už mají nakoupený dárky, jo. Já ještě ne. Já dneska, když jsem se mrkala do toho kalendáře, říkám, to je 24, tak jsem se přistihla, že cestou do rády, já jsem se začala zpívat, jak si krásné nevinátko. A to jsem si fakt jako říkala, tyjo, jako bacha na to. Na léčení, jako už trošku. No tak a máte nějaký dárek, na který nezapomenete? Já jako dítě si pamatuju, že nezapomněl, že jsem dostal babetu. Tenkrát takovou tu, jako jo, tu motorku. Babetu, no tak bylo mi 15. Jo, jasně. A rodiče prostě, a přijeli jsme na chalupu a já jsem dostal, sestra dostala asi 8 dárků, já jsem měl rozbalený jako trenky, že jo, a ponožky. A tak jsem jako říkal, že sice se hraje starší, jo, ale jsem byl takovej, jakoby fakt, nesl jsem to těžce. A viděl jsem na mojí mámě, že je taková rozpačitá. A já jsem si říkal, tak ona je rozpačitá, že asi zapomněla mě koupit nějaký dárek. A pak mi otec řekl, ať jdu do Kůlny, že tam je šampaňský, ať ho přinesu. A já jsem šel do Kůlny a tam stála ta babeta. Nezapomenutelný zážitek. A že si to necháš vždycky nakonec, no, ty děti jako vydusej. To jsou rodiče, že? No, když chodil Mikuláš s čertem, tak jsme jednou objednali čerta a Josefína dostala tak, ale opravdu tak hysterický záchvat strachu, že jsme si to pak vyčítali, že ona opravdu byla na pokraji jako zhroucení, to by bylo asi 5 let nebo co. Takže někdy jako rodiče jsou taky takový teda trapiči. Já souhlasím, mě napadl podobný příběh, protože já jsem dostala taky spoustu takových těch měkoušů, že jo, ty ponožky v oblečení a tak. A jakoby taťka mě pak poslala, si jdu umýt ruce, jsem měla něco na ruce a já jsem skoro v té koupelně breče, já jsem si říkala, děti, já jsem skoro nic nedostala, no. Prostě, děti, jako brácha dostal toho víc. To jsou rodiče. A pak jsem se vrátila a oni tam, mamka, taťka, brácha vyrovnaný na tom gauči ještě jako funěli. Tak tam koukám na ty dárky, jsem dostala a najednou prostě od ze spoda to kolo horský, jo, obrovský tam stálo prostě, tak to je podobný jako podobný s tou babetou, jo, no. To si taky nikdy asi nezapomenu. No. Je jasný, že když člověk naskakuje do Stardance, tak si musí určitě vybukovat hromadu termínů v diáři. Máte tam teďka hodně volného místa, které musíte nějak zaplnit?
Já mám volné ty soboty, teď pouze jinak jsem to měl zaplněné i tak, všechny představení jsem hrával i den předtím, takže čtvrtky, pátky, to všechno tam probíhají generálky potom v pátek, takže ten pátek je taky takovej trošku, teď to bude teda neděle, příště, protože je státní svátek, ale ty soboty mě zbyly, ano, volné. Ale už vím, jak je naplním. Jo. No, jak? Už se tam naskýtám, musím dohnat plno kulturních věcí. Fotbalky. Fotbalky, tak no, ale ty v sobotu třeba budou i v neděli. My jsme si každopádně, Davide, všimli, jsme vám koukali na Instagram, že je založený v létě, jestli jsme to teda našli, ano, dobře. To skoro vypadá, to s tím jako souvisí. Jste to souvisí, dostal befelem. Já jsem to, ne, dostal, nám to nabídli, já jsem říkal, tak jo, tak to udělám, protože pak ta komunikace je snazší a to děti se potutelně usmívali, protože mě znají, takže mi ho založil a jsem z toho. A teď doteďka, vždycky, teď jsem zrovna Zuzanku poprosil, aby mi tam, jedný paní jsem chtěl poslat video, nevím, jak se to dělá, tak už jsem se to dozvěděl. Já jsem Davidovi pomáhala nejenom s tancem, ale i s Instagramem. Zuzi, už vás David pozval na fotbal? Na fotbal mě nepozval, ale pozval mě na svoje divadelní představení. Už jsem viděla Krásku a zvíře, to bylo nádherný. No. A určitě se chystám i na další. A dokázala byste fandit Slavii? Jo, jasně, já fandím obecně sportu, já jako nejsem úplně jakoby zarytá. Ještě, že jsi neřekla, žádný, že obecně sportu, jako ne, já... sportu, dobře. Sportu, jinak, jakýmukoliv. Jinak jsem omdlel, ale... To tam bylo, že jo, to je citlivé téma. Super. Jako já každý den jezdím přes Letnou a bydala jsem v Holešovicí, takže jako trošku k té Spartě mám blíž, ale jako vůbec ne ze sportovního hlediska. Obdivuju každýho, co dělá nějaký sport a obdivuju i fanoušky, který prostě tomu obětují nějaký čas, takže já mám vystudovanou sportovní školu, takže fandím obecně sportu. Tak co, ještě nějaký týden rozhovoru a potom už teda odpočinky? Asi už moc rozhovoru nebude, my už tak jako, že jo, nám už docházejí slova, my už budeme užívat jenom to, ale to je hezký, že se jmenuje Zuzana Dvořáková šťastná. Šťastná, no, ještě, že představte, že byste byla smutná. No, smutná to bylo pojď. Smutná takže, bych si asi nenechala jméno, ale šťastná. Jméno je v pořádku, krásné, takže to sladká budoucnost. My máme vlastně ještě jakoby takovou milou povinnost, že jdeme v neděli na přímý přenos se podívat vlastně na naše kolegy a máme pak také možnost jít se podívat na každý další přímý přenos a pak nás ještě čeká úplně ve finále, vlastně tančíme všichni společnou choreografii. Takže my vlastně ještě nás čeká pár tréninků, kde budeme nacvičovat společnou choreografii a ve finále se ještě zatančíme. To jsem ani nevěděl, tak to bude. Tak bacha, jo, na ty soboty, to tam budete zase plnit. No a co další? Davide, třeba před vámi, tam tady kolegyně Martička říká, on je strašně šikovný, dělá krásný sochy. No, to jsem teď dodělal takovej betlem, ten budu mít vystavený v Doubici, tam je taková galerie, tam co máme chalupu, tak jsem se domluvil s tím galerisou, protože už je to tak velký, že se to domů nevejde a už to nemám kam dávat a mám takový malý depozitář, kam už ty věci asi budu ukládat, protože někdo mi říkal, tak to prodej, a říkám, no to v životě nikomu, to má nekonečnou hodnotu, jo, protože tomu člověk věnuje nějakou práci, na to pyšnej, že to dodělá, tak to. Takže tyhle ty věci, ty mě určitě budou provázet, potom budu mít čas teď na Slávii, taky teď se budu věnovat Slávii, budu hodně číst a taky zkoušet divadle, že zkoušíme v Hamletovi, zkouším herce, prvního herce tady v Národním divadle, je tam jenom jeden herec, je tam ta skupina, tak jsem tam sám, zatím jsem měl asi 4 zkoušky a jsem tak domluvený se skútrama, že tam tak vpluju do toho zkoušení, toho textu nebude moc, nebude taková velká plocha, takže to zvládnu. To bych dal i, kdybych tančil a teď ještě nebudu tančit. Tak možná, že toho herce zatančím. No a budete chodit fandit, nebo budete doma v papučích koukat na kolegy? Já se chystám asi chodit, když budeme mít v sobotu volno, protože mám ještě spoustu přátel, který bych tam chtěla vzít. Samozřejmě chtěla jsem je vzít na sebe, jakoby když bychom tančili, ale aspoň takhle je můžu vzít ještě sebou, takže si užiju ten večer zase z druhé strany. My vlastně, teď mi tak napadlo, že sice jste vypadli jako první, ale zase jste měli tu možnost tady být dnes, protože my právě dneska na Frekvenci 1 slavíme 30-letý narozeniny. To jsou samý narozeniny. Takže jste naši narozeninoví hosté vlastně. My jsme vypadli ve Steam dílu, vy máte 30. narozeniny. No, to je krásný, no, to je jste žen. Stejně starý jako to, já. To je ještě hezčí. A vy už jste měla narozky, Zuzi? Ano, 30. narozeniny už jsem měla, takže jste vlastně stejně starý. To vypadáme dobře vlastně. No, popřáli byste nám něco? Určitě.
Já bych vám popřála, aby vám to tak krásně šlapalo ještě minimálně dalších 30 let. Hmm. Abyste byli šťastná, frekvence jedna. Zuzka Dvořáková šťastná, David Prachař, ti, co opouštění stále spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Tak moc díky, ať se daří. Taky děkujeme. Děkujeme moc. Frekvence 1.